Ano, to jsou ti pánové. Děkujeme za potlesk. Ano, potlesk, prosím. Pánové a dámy, které přicházejí, je to kapela, kterou vlastně vy, kteří dneska maturujete, tak si můžete jednou třeba poslechnout na vaší velké svatbě, nebo pokud založíte firmu, tak můžete tuto kapelu pozvat na nějaký večírek své úspěšné firmy. Takže dnes vám bude hrát kapela Fragment a ještě bychom měli připomenout jednu malou technickou věc. No technickou. V předsálí jsou k zakoupení škrabošky. To jsou škrabošky, které vlastnoručně maturanti vyrobili. To je na nich velmi cenné. Kromě toho každá z těch škrabošek má svoje číslo. A během večera bude jedna ta maska vylosována a její majitel získá velmi pěknou cenu.